Tak, vyslyšela jsem vaše tajná přání a takže na chvilku se uvelebíme na záda. A udělejte každá, co potřebujete, abyste se pohodlně těma zádama mohli přilepit do podložky. Podložte si hlavu tak, jak potřebujete. Dejte si třeba i pohodlí tou dekou pod zády nebo pod bedry. Zkuste jenom zavnímat, jak máte široko posazený chodidla od sebe. A klidně s něma zahejbejte a pak si ty chodidla nastavte na šířku boku. Můžeme si šáhnout na kyčelní lopaty, na ty výčnělky těch kostí, co máme vepředu. A pak se tak jako podívat, jak jsou asi široký, na tu stejnou šířku nastavit kolena. No, pod těma kolenama, pokud nemáme nohy nějak výrazně do X nebo do O, tak se nám srovnají i ty chodidla. Teď si představíme, že ty prsty těch chodidel mířejí dopředu. A pojďte si položit dlaně na břicho, jednu dlaň na spodní část břicha, druhou pod žebra, nebo tam někde, kde je žaludek. A pojďte se párkrát nadechnout a vydechnout. A ten výdech může být klidně hlasitý, s otevřenými ústy. Takový to opravdu oddechnutí si. Jakýkoliv citoslovce, jakýkoliv slovo nebo hlásku vydejte. A nechte z toho těla odcházet napětí. Všímejte si, jak reaguje to tvoje břicho pod těma dlaněma. Když si párkrát takhle vydechneš, jak i to břicho se uvolní, a jak se ty ruce pomaličku začínají. Třeba jenom o trošku, ale často to bývá velmi výrazný, citelný. A nám se začne krásně propadat pupík. A ten pupík, když si představíme jako knoflíček na sedací soupravě, že má nějakou nitku k sobě přidělanou a jehlou bychom se chtěli dostat až mezi páteř, mezi obratle a za tu šňůrku zatahat, tak nám ten pupík jednou jako začne zajíždět dolů. Propadá se jako kamínek dolů do země nebo na dno řeky. Stejně tak si představím, že nám klesají ty třísla nebo ty prostory toho břicha. Můžeme si sáhnout do těch třísel, že nasahejte si vlastně vedle těch lopat, těch kyčelních kostí, ty slabiny, ta místa nad stytkou kostí, vedle stytky kosti a i ty kosti, klidně si na ně šáhněte a ze zhora do nich zatlačte, aby se ta pánev přitiskla podložce. Šáhněte si i na žaludek, klidně si tam dejte obě ruce a nechte ho, ať klesne, ať se ta záda naproti němu, tomu žaludku, hezky přicucnout do podložky. A ať se prostor toho žaludku tak jakoby schová do té oblasti spodních žeber, ať se schová do toho podžebří. Tak můžeme si přendat ruce mezi prsa na hrudní kost a do té hrudní kosti zlehka zatlačíme, aby jsme ten prostor mezi lopatkama zacítili, že se dotýká podložky. A pak si dej ruce podél těla nebo kousek dál od těla. Znova si uvědom svoje chodidla a klidně s nima zahýbej, uvědom si špičky, paty a přicucni ty chodidla, i všechny prstíky, ty prstíky roztáhni do šířky. Zkus si uvědomit kloup palce i malíčku, patu a celé to chodidlo přesaj do podložky
Zavnímej hlavu, pojď tou hlavou zlehka zahýbat zleva doprava. Uvědom si oči v té hlavě a nech ty oči uvolnit a nech je padat na dno lebky. Klidně tu hlavu zastav, ten pohyb zastav, aby ten věm toho, že nám oči padají jako kamínky dolů do studanky, byl intenzivnější. A představ si, že ty tvoje oči jsou zapadlý úplně dole, že se dotýkají té spodní části hlavy a takhle zůstanou. A tvůj jazyk se opírá o horní patro velmi zlehka, těsně za zubama, na tom horním patře opřený. A uvědom si svoji páteř, jak se dotýká téměř všemi obratly země. Uvědom si kostrč mezi půlkama hýždí, kde máš kříž, kde máš bedra, ta jsou přirozeně vypouklá, takže ta se můžou trošku odchlipovat od zemí. Kde máš žeberní, nebo ty mezižeberní obratle, ty hrudní obratle. Zkus i ty nejspodnější hrudní obratle pod tím žaludkem přitáhnout, přilepit do podložky. Zkus si uvědomit, že ty obratle mezi lopatkama jsou položený na zemi, že tam cítíš. Krční páteř, to je zase jako ta bederní, odlepená zlehka, ale zkus si představit, jako kdyby tvůj krk byl taková houpačka nebo houpací síť, prověšená směrem k zemi a tvoje hlava, tvoje oči jsou v té hloubce u země, u podložky. Tak a pojď jemně rozhoupat svůj pánev ze předu dozadu. Představ si, jakoby na pupíku a na stytké kosti seděly dvě malé děti a houpaly se na té houpačce, která se převažuje vždycky jeden se odrazí a ten druhý jde. Takhle houpej svojí pánví a ten pohyb úplně zjemni a pak ho zase třeba zintenzivní. A střídej ty polohy, kdy ten pohyb je takový úplně jemňoulinký, jenom takový nianci, jako když dílek hejbe křídílkama a pak se do toho opřeš. Pak ten pohyb skoro až jakoby přeženeš. A pak si najdi něco mezi, takový, aby to bylo úplně přirozený a příjemný. Pak zastav pánev, jako bychom ty dva houpající se človíčky postavili do roviny. Tak. A pojďme s tím pocitem, že se opíráme zády o zem, zvednout jednu nohu směrem nahoru ke stropu. A polož ji zpátky na to místo, ze kterého si ji zvedla. A pojď druhou nohu. A zkus zachovat takovej ten klid v tom těle, v tom trupu, to nastavení, které jsme si doteďka připravovali, takže ty couvající třísla, couvající pupík, ponořený žaludek, záda přilepený, položený páteří na podložku, ramena uvolněný, oči v hloubce, jazyk opřený o horní patro a hlavně dech. Přirozený volný dech, který doprovází ten pohyb. A pojďme párkrát prostřídat tu nožku a zkus věnovat pozornost svýmu chodidlu a vnímej, jak se ze země to chodidlo nějak přemísťuje a jako by chtělo se obtisknout na podložku. A jako bys na tom chodidle měla nějaký čidla, který tě informujou, kde se to chodidlo právě teď nachází. A pojď zvednout obě nožky nahoru. Tak, pojďme zahýbat nožkama, jakkoliv, špičky paty, kroužky. A ten pohyb je tak jemnej, tak heboučkej, tak laskavej, jako když máš v náruči čerstvě narozený miminko. Tak takovejhle pocit měj ve svých kloubech, když s nima budeme pracovat.
Zjemni veškerý úsilí, veškerou takovou snahu o to udělat hned a úplně na doraz, ale zjemni. Zjemni, ať tam cítíš ty jemné niance, který v tom kloubu, v těch prstíkách na noze, v tom nártu, v tom kotníku můžeš vnímat. Tak, teď postavíme chodidla, pojďme tak jako šoupat nohama po zemi, respektive po stropě. Nohy jsou zvednutý nahoru, jako když šoupu nohama na lyžích, po sněhu, zkouším, jestli se mi to nelepí, jestli mám dobře namazáno. Tak a teď pojďte těma nohama trošku od sebe. Mějte pocit, že jsou vaše nohy dlouhý, že trup, pánev couvá do podložky a nohy jdou do vejšky. A pojďte teď pravou opřít o zem, necháme levou nahoře. Pojďte protáhnout špičku a palcem, jako kdyby jsme zapíchli kružítko do sešitu, nebo respektive si tam dáme takový bod a pak kolem toho bodu začneme malovat pružnice, větší a větší, takovou spirálku a budeme vlastně aktivovat svaly kolem kyčle. A to kroužení může být velký nebo malý a z nějakého maximálního místa se pojďte vracet zase zpátky. A zase mám stejný pocit. Kyčel couvá, to se opírá a ta noha výjíždí z toho kyčelního kloubu nahoru. Zastavím, položím nožku, na chviličku zrelaxuju, nechám třísla couvnout, opřu si chodidla o zem, opřu si záda, uvědomím si svůj páteř a zvednu druhou nohu. Tak a zase protáhnu špičku, zapíchnu palec, dělám si takový pomyslný bodík a do toho bodíku do jednoho směru začnu malovat kolečka, spirálku. A tu spirálku dělám na všechny strany stejně velkou. A někde mě to zarazí, že už to dál nepůjde, takže z toho největšího proužku se zase pomaličku vracím zpátky do toho středu. Cítím, jak mi pupík couvá, opírá se o záda. Můžu volně dýchat, jak nezadržuju dech. A pomaličku tu nožku zase pokrčím, položím na zem. Nechám couvnout pupík. Přitáhnu si kolena nad břicho. Chytnu si kolena a pohoupu nohy ze strany na stranu. Masíruju bedra a kříž. Můžu udělat 3 kolečka. Kolenama doleva nebo doprava, pak na druhou stranu. Položím nožky zpátky na zem. A pojďte si teď pravou nohu položit kotníkem na levý koleno. Ta levá noha je postavená tak jako předtím, takže chodidlo na zemi, prsty míří dopředu, koleno kouká nahoru. Můžeme si dát ruce trošku víc do šířky, aby jsme měli větší stabilitu a základnu. A pojďte teď začít hýbat tělem doleva a doprava. A hýbu vlastně tou levou nohou, tou, co jí mám opřenou o zem, tím se mi hýbe i ta pravá. A pohybuju zádama, koulím se vlastně po těch bedrech. Ta levá nožka, co zůstává na zemi, koriguje ten pohyb tím chodidlem, koriguju ten pohyb i těma rukama, který mám opřený o zem. A hezky si protáhnu, prošroubuju, promasíruju, vyždímu páteř. Takže zkusme nechat tu páteř ležet pořád na zemi. Jenom sledujme, jak se obratle
odlepujou a zase vracejí zpátky na zem, jak to tahá za různý svaly v těle. Užijeme si to, když se ty svaly protahujou. Vnímejte, jak spolu musí komunikovat, jak si musí naznačit ty povol, já potřebuju tady víc místa, tak ty se uvolni tam na druhé straně, pust mě sem. Tak, pojďme zastavit, vyměníme nožky, mezi tím si ty nohy nebo ta záda hezky urovnáme, aby jsme měli rovnou páteř a pak si tu nožku levou přehodíme na pravou a zase se párkrát zhoupneme. A zkuste vnímat tady tu oblast toho kříže, po který se vlastně pohybujeme, jak postupně kousek té páteře a těch zad odlepí, pak se na to zase přilepíme, odlepí se druhá půlka zad. A klidně ten pohyb zpomal, zastav se v nějaké fázi, kde cítíš, že je potřeba chvílku pobít, aby se tam ty svaly natáhly, uvolnily. Dýchej do toho pohybu. Vnímej celou páteř takovým jakoby, tím vnímáním, jako když jedeme autem a máme pozornost soustředěnou na spoustu různých míst. Nohama šlapeme na pedály, rukama řadíme rychlost, koukáme sem tam do zrcátka, tak takhle podobně koukám teď na to svoje tělo. Kde je noha, kde je páteř, jak dýchám. A tak sleduju všechny procesy, které můžu. Pojďte položit nohy zpátky na zem. Zase si přerovnám záda. A pojďte se před sebe. Dlaněma se natočí ty ruce proti sobě, jako když mezi nimi držím balón. Pocit, že ty ruce jsou dlouhý, lopatky a ramena jsou položený na zemi a já budu mít pocit, že se mi ten balón mezi těma rukama zvětšuje a zase zmenšuje. Tak a vníme, jak se chodidlama, zádama, ramenama, lopatkama hezky opíráš o zem tou hlavou a hraješ si s šířkou toho balónu. Můžeš dojet rukama až na zem a nemusíš. A můžeš třeba s nádechem, když jdou ruce od sebe, nebo jít nádech, když jdou ruce od sebe a výdech, když jdou ruce k sobě, anebo klidně to měj opačně, jak tobě to vyhovuje. Pojď pohyb nahoře zastavit. Pojď přetočit dlaně, takže budou koukat na kolena. Pojď pokrčit ruce v loktech a polož nad loktí, to znamená od ramene k loktu, tu část paže na zem. A pojď nahoru. Takže takovej svícen budeme dělat. Takže ruce těma tricepsama vlastně na zem. Prsty míří nahoru, jako když mě za mě někdo tahá, jako když jsou to knoty od svíčky. A já nořím svíčku, jako když se dělá medová svíčka, jestli jste, nebo i asi glycerínová, jak se ten špagátek, ten knot začne máčet do té hmoty a ono se to na sebe nabaluje, ta svíčka se zvětšuje a zvětšuje, tak si představ, že tvoje prsty jsou ty knoty, které máčíš do té vody, do té hmoty. Tak, pojď zastavit a zasadej dlaně proti sobě a pojď tím balónem, jako bychom ho chtěli položit na stehna nebo na spodek břicha, vrátím ho před tělo a pak ho budu chtít položit za sebe. A zase klidně začnu zkoumat ten pohyb, kde mě ty ramena třeba zastavějí, kde se potřebuju nějak přednastavit, abych se víc zádama opřela o zem. Tak a já mám třeba teď hodně intenzivní pocit, že mám fakt opřený chodidla do podložky
A záda i hlavu využívám k tomu, abych mohla uvolnit ty ruce, aby se mohly pohybovat volně. A když jdou ruce za hlavu, tak si všimněte, že ta část toho hrudníku, ta spodní, má tendenci se odchlipovat a my jí to vlastně nedovolíme. My ta záda necháme přicucnutá a tím se krásně natáhnou prsní svaly. Takže zkuste to jenom vnímat, že to tak je, že když jdou ruce nahoru, musí jít něco v těle dolů, jako závaží u výtahu. Když jedete do 7. patra, tak taková ta závaží, co v tom výtahu jezdí, tak je až ve sklepě. Tak. A pojďme zastavit ty ruce, položit je na zem. A pojďte se zase odlepit kolena, pohoupeme nožky nad pupíkem ze strany na stranu, aby jsme rozhýbali bedra, že budu dát pár kroužků doleva, doprava, rozhýbat celou tu oblast beder a kříže. A pojďte zkusit kolena, každý koleno na jinou stranu. Vedu ten pohyb tou dlaní, tou rukou. Možná to ze začátku nepůjde, pak pojďte opačně, než zjistím, jak ty nohy mám našíbovat do toho pohybu. Tak, paráda. Pojďte nechat levou na zemi a pravou si pojďte zvednout nahoru. Pojďte ji chytit pod kolenem a zahýbeme tou nůžkou špička pata. Zavři si na chviličku oči, pořád hýbej tou nožkou a jenom si uvědom svoje levý chodidlo, ty třísla obou nohou, jak jsou ponořený, jak ten podbřišek, pupík, žaludek klesá do podložky. Pojďme kroužit kotníkem. Pojďme si jenom zvědomit žaludek, jak je opřenej o tu páteř, která leží na zemi. Hrudní kost, lopatky, všechno to leží na zemi, tvoje hlava taky a oči v té hlavě jsou uvolněné. Tak, kotník, je to nohu, nebo si uvědomím, kde mám hlavu a kde mám kostrč. Nadechnu se a s výdechem začnu odlepovat hlavu, jednotlivý krční obratle, pomaličku se zvedám a podívám se na stehno, podívám se na břicho a pomaličku pokládám záda. Hrudník, lopatky, ramena, jednotlivý obratle krku si představím jako korálky a nakonec hlavu. A zase začne hlava. Jako kdybych chytla provázek, na kterým jsou naskládané korálky a postupně ty korálky zvedla a pak je zase pokládala jednu kuličku po druhý. Tak si představte, že ta největší kulička je hlava, pomaličku zvedám a pokládám. A pojďme zůstat, až vyjedeme nahoru. Tak, zkusíme natáhnout ruce. A pojďme pár takových hmytů, jako kdybychom se chtěli dostat do dálky. Kdyby vám to nešlo s nataženýma rukama, nebo to bylo příliš náročné, tak si klidně chytněte tu nohu pod tím stehnem. Bezva. Chytnu se pod stehnem a pomalu spustím záda do podložky, položím nohu na zem, druhou nohu na zem, pojďte na chviličku pozice diamantu, opřu chodidla o sebe, položím záda, uvědomím si, kde se co v těle stalo, jak dýchám, kde se co natáhlo, napnulo a teď to zase uvolním, můžu to nechat odejít z toho těla. Najdu svůj klidný dech, uvědomím si, jestli se mračím, jestli mám nějaký důvod se mračit, jestli mě to baví a zkusím se usmát, třeba i tomu té představě,
Když bych se koukala do zrcadla, jak jsem zamračená a možná je to tím jenom, že jsem soustředěná, ale v podstatě je to velká legrace, takže se můžu klidně usmát, takže vytvořím na obličeji, na ústech takovej zamilovaný úsměv a pojďte zvednout levou nožku nahoru, zase ji chytnu pod kolenem nebo za legínu, prostě jakkoliv a pojďte rozhýbat v kotníku, zavřete klidně oči a zase si uvědomte tu pravou nohu, jak se dotýká prstama, kloubama prstů, chodidlem, patou, opíráš se do podložky, opíráš se celýma zádama, jsi uvolněná v tříslech, máš volně padající, propadající se pupík a celý břicho do podložky, kroužíš kotníkem a přitom sleduješ svoje záda. Máš takovou roztříštěnou pozornost, chvilku tam a pořád to tak jako monitoruješ. Co se v těle děje, jak se cítím. Tak, pak nožku nechám nataženou, mám uvolněný oči a s nádechem se mi prodlouží páteř a s výdechem pomaličku zvedám hlavu, jako když odlepuju ty korálky a zase pomalinku pokládám. Klidně si ten pohyb dělám se zavřenýma očima, nebo mám oči otevřený, je to na každý z vás, jak to chce prožívat, jak se jí to líp daří. Pohyb je tak pomalej, jak si ho, nebo tak rychle, jak si ho uděláš, jak je ti to příjemný. A zkus vnímat jednotlivý dílky, jednotlivý korálky té svý páteře a pracuj s nima, odchlipuje. Pak zůstaň nahoře a zase natáhni ruce, třeba jenom to jednou, když by to nešlo, chce párkrát zkusit přitáhnout blíž nebo jít jakoby čelem směrem k tomu koleni. Perfekt. Zase chytneme pod kolenem, sjedeme dolů, položíme záda na zem, opřu chodidla o podložku a pojďte teď těma chodidlama do krajů podložky. Ruce si dáme do rozpažení a nechám páteř ležet na zemi a jenom budu překlápět kolena zleva doprava. Ramena zůstávají na zemi, ty ruce a lopatky a vůbec celý ten pás těch paží, jako by byl přirostlej do podložky, někde od pasu dolů se díky tomu pohybu kolen to tělo, ten trup přetáčí a zase vnímej, jak se to okolo té páteře všechno přerovnává, jak se to tam hýbe. A klidně zůstaň chviličku nohama na jedné straně, dej tam pár dechů, uvolni i ten bok tady, na druhou stranu. Víme, jako by tě někdo pořád tahal za hlavu a za kostrč, že ta páteř je neustále dlouhá. Teďko jenom ty nožky se pohybují. Tak. Pojďme přitáhnout nožky zpátky a ještě se zabalíme do klubíčka. Chytneme si kolena, přicucneme se stehnama, zatlačíme do břicha, přitáhneme čelo ke kolenům. Můžeme se zlehka pohoupat ze strany na stranu a ze předu dozadu. Jestli nám to jde, zkusíme, kam nám to jde líp. A teď vystrčíme jednu nohu do dálky a pak si ji vrátíme do hnízdečka. A vystrčíme druhou nohu do dálky a vrátíme ji zpátky. Ještě vystrčíme tu první nohu. Jako když vystrkujeme tykadýlko. A pojďte naposledy. Ještě obě nohy vystrčím, jednu po druhý. Bezva. Položím záda na zem, hlavu na zem.
A pojďte se překulit na bok. A pomaličku z toho boku se zvedám, odtlačím se rukama od země. A pak přejdu na všechny 4. A pojďte se zavrtět na podložce. Táhnout si záda. Zahejbat půlkama. Zahejbat se mezi lopatkama v ramenou. Klidně si sednout na paty. Tak. A pojďte protáhnout jednu nožku. Dáme ji dozadu, opřeme ji o prsty, o špičku. A pojďte s ní zahejbat. Přes ty prsty, do paty. A zase zpátky, jako překlopím na nád. A ty prstíky tak jako ohýbám. Klidně se na to podívám. Je to docela zajímavá podívaná. Jak se ty prsty rolujou. A nakonec to přeskočí přes ten nejvyšší prst. Já mám nejvyšší palec a jsou lidi, co mají nejdelší ukazováček třeba. Tak, pojďte vyměnit nožky. Takže opřu nohu o prstíky a když zajedu dozadu, protlačím patu, tak se mi krásně protáhne lítko. A pak přejdu přes ty prstíky, překlopím nohu na nád. Zase pojď oběma směry protlačit tu nožku za patou, pak prokřupej, protáhni, využij ty prstíky, které se můžou hezky tady tím pohybem rozpohybovat, uvolnit kloubíky všech těch prstů. Bezva. Tak, pojď dát kolena pod kyčle. Jenom se podívej na ty svoje kyčle, zkus si tam představit ty stehenní kosti a postav je jako nohy od stolu. Stejně tak ruce jsou jako nohy od stolu a teď my jsme takový koleček, tady záda dělají takovou tu tabuli, tu desku. Pojď desku vyhrbit. Spust hlavu a spust ocásek k zemi. A pak, jako když tě někdo za ocásek a za hlavu zatahá a protáhneš tu páteř do délky. A zase s výdechem zakuleť záda, vyhrb se. A měj představu, že ze spoda kdo vyšťouchává ty obratle, oni se tady vzadu ukážou, ty trny, ty ostny, jako u dykobrazu. A natáhni páteř do dálky, zase představa, že jdeš za hlavou a za kostrčí a pojď ještě jednou do toho vyhrbení. A pojď v tom vyhrbení si sednout k patám s těma kulatýma zádama a vrať zpátky. Narovnej záda a ještě jednou vyhrb. A s těma kulatýma zádama pojď sednout k patám. A vrať se zpátky s kulatýma zádama a pak tu páteř narovnej. Tak a pojďme přehmatávat rukama do různých pozic. Můžu každou rukou jinak. Jde nám o to, aby jsme protáhli zase ty šlachy a klouby a klidně i pojď opřít hřbet o podložku, jako když vykládáš karty. No, otočíš prostě zhrubu na líc do různých pozic. Teď zjistíš, v který té pozici to vůbec nejde, kde je to pohodlný, kde míň. Takže pojď si s tím chvilku pohrát. Mít jednu ruku tak, jednu ruku tak. Tak. Pojďme zahýbat kotníkama zápěstíma. Jedné ruky vytřeseme, napětí z té ruky. Zahýbeme zápěstí druhé ruky. Vyklepeme. Tak a teď pojďte zapamatovat položený ty dlaně a pojďte na místo té dlaně položit loket. A teď zase pojďte zpátky na ty dlaně.
A může jít nejdřív ta druhá ruka, se pojďte dolů a nahoru. A střídá. Takže překlápím skočky do takového oporu o předloktí, aby jsme si zase uvolnili a zároveň posílili svaly kolem ramen a lopatek. Tak, a pojďte zůstat dole na těch předloktích. Propleteme prsty. Tak, kolena jsou tak nějak pod kyčlema. A pojďte teď zvednout prsty nebo nárty. Zahýbeme, aby jsme si uvolnili nebo uvědomili, kde ty chodidla máme. A pojďte opřít nárty zpátky do podložky a trošku s nima zaboucháme do země. Tak, a položíme je na podložku. A teď ohneme prsty a opřeme se o prsty. Tak. Pojď zahýbat zadkem z lehoučka, ze strany na stranu. Pojď se úplně prohnout a pojď se úplně vyhrbit. Zkusit obě ty fáze, nebo oba ty proti pohyby, kde se můžeš nejvíc vyhrbit a kde je ti to příjemné se nejvíc prohnout. Pak najdi nějakou mezipozici. Měj pocit, jako by ti někdo ocásek nahoru a hlava mířila šikmo dolů do podložky. Nadechni se, pak se pomalinku odtlač prstama u nohou od podložky, zvedni trošku kolena, nahoře se nadechni a s výdechem ty kolena polož. Nadechni, měj pocit té dlouhé páteře a s výdechem si představte obličej, hrudník, břicho, opřelo dozad a pomaličku pokládej. Nádech, výdech jedu nahoře, nadechnu nahoře a s výdechem pomaličku spouštím. To ještě jednou. A pojďte si sednout na paty. Komu je to příjemný, komu by to bylo nepříjemný, tak se klidně lehne třeba na břicho, jenom se rozplácne do lehu na břiše. Klidně se hejbu ze strany na stranu. Klidně se protahuju. A pojďte pomaličku rolovat. Dosedu na patách. Kdo to zvládne, chvilku zůstane na nich sedět. Koho by to tlačilo na nártech, dá si pod nárty deku, nebo se dá dát deka i mezi paty a zadek. A pojďte zpátky na všechny 4 ještě. A ten stejný cvik, co jsme dělali před chvilkou, si teď uděláme na všech 4. Vnitřky loktů, ty žílky se nám koukají na sebe. Takže tady ty vnějšky jdou směrem ven. Tak, nožky jsou kolmo, nárty jsou položený na zemi a pak je překlopím, že opřu prsty do podložky. Uvědomím si, jak mám krásně dlouhou páteř, že jde za hlavou a za kostrčí. Nadechnu a s výdechem se zase odlepí kolena, nahoře nadechnu a s výdechem kolena pokládám na zem. Nádech, výdech, nahoře nádech a výdech. Vždycky dole s tím nádechem si představím, jako když se mi páteř prodlouží a pak s výdechem, jako kdyby se celý tady ten prostor opřel do těch zad. A ta záda, ta páteř, jako kdyby byla nějaký maximum, něco, do čeho se to břicho a ta hlava může opřít, pak se zase s nádechem prodlouží ta páteř a klesám s tím dolů. Nádech, výdech, nádech a výdech. A pojďte zase uvolnit. Klidně si dám kolena úplně do krajů podložky.
palce jsou u sebe nebo přes sebe a uvolním to tělo prostoru mezi stehna. Nadechuju, vydechuju. Paráda. A pojďme pomaličku klidně dlaněma se odtlačit od země. Sednu se na paty, přiblížím kolena a pojďte položit chodidla do země a zvednout ten do dřepu. A zase pokud vám to není příjemný se houpat ve dřepu, tak klidně rovnou vstaňte. Kdo má chuť se takhle pohoupat nožky, uvolnit chodidlo, tak můžeme. Pak pojďte položit nohy na zem, uvolním se do předklonu a pomalinku rostu obratel po obratli do stoje. Pojďte se párkrát nadechnout. Já se jenom podívám, proč nám to tady přestalo hrát. Tak, postavte se rovně na zem. Tak, dáme si nožky zase. Nahmatáme se nebo cítíme, kde máme ty kosti. Z nich spustíme kolmici přes kolena, přes kotníky a mezi druhý, třetí prst. Položíme chodidla do země a necháme se vytahovat nahoru. Zavnímám, kde mám tu páteř, jako kdyby pokračovala dolů a jako kdyby pokračovala nahoru. Ty směry jsou protichůdný a když si uvědomím, že mě to částečně tahá dolů a že mě to zakořeňuje a z druhé strany mě to vytahuje nahoru, tak se mi vlastně krásně tady v prostředku ta páteř natáhne. A kdo máte prostor, možná se pojďte zkusit postavit ke zdi a přicucnout se od páteře, od zadku, od jíždí k té podložce, k té zdi. Položte si i ruce na tu zeď a zkuste se tam přitlačit. Já vás všechny obejdu a od spoda vás tam přimačkám. Klidně si pokrčte trošku nohy v kolenou, se vám to líp podařilo. V podstatě taková stejná pozice, jako když jsme začínali, v leže na zádech. A že využijte ty chodidla, zatlačte těma chodidlama do té podložky. Jenom si všimněte, které části toho těla vám jde se k té zdi přicucnout a která se vám odchlipuje. Často to bývají ramena, že máme zkrácený ty prsní svaly. Bývají to i ty spodní žebra. Hodně si trošku pochveč sáhnu kolena, tak jako když seš tak tě dobře opíralo. No, tohle to můžete doma zkoušet klidně. A tím si krásně vlastně navnímáme, kde máme ty záda třeba křivý. No, já třeba vím, že mám lordózu v bedrech, že mám prostě vyšpulený ten zadek, že se mi odchlipujou ty spodní žebra, že kdybych zatlačila ten žaludek víc dozadu, takže by to hned bylo lepší. Takže jo, tak člověk vlastně najednou pocítí, co má vlastně udělat i v té pozici na těch zádech. I vám krásně roste ta hlava.
Tak, pojďme zůstat popřený. Tak, můžeme dát ruce do rozpažení. Pojďte po té zdi, máte prostor. Klidně se tam opřete o tu deku. Nebo pojďte tady někdo vedle mě. Pojďte nahoru rukama. Zkuste se dotýkat pořád té stěny těma stama. Odstrčte si ty věci, které vám tam překážejí. Pojďte jenom zkusit mít ruce nahoru. Že nejvíc potřebujeme tady, nebo aspoň já, zatlačit tady ten prostor toho žaludku. A pojďte rukama dolů, do předpažení. A dolů, do předpažení, můžu zkoušet vejš a vejš. Nádech, výdech. Můžu jednu ruku nahoru, jednu dolů. A to bude snazší. Dva. Tak, předpažím. Tak, a teď pojďme odlepit paty a vrátit paty do podložky. Odlepím paty, vrátím paty do podložky. Odlepím paty, vrátím, odlepím a vrátím. Tak, kdo má nohy příliš daleko od zdi, tak se pojďte přiblížit, protože teď si zkusíme se držet vzadu a zkusme nadzvednout nohu. A klidně jenom trošičku. No. Mít pocit pořád, že těma zádama tlačím do té zdi a zároveň se opírám o to chodidlo. A zacítíte, že když se opřete chodidlem do země, jak vám to zaktivuje tady svaly nad tou stytkou kosti, to pánevní dno, jak se aktivuje, jak vám ty třísla jdou do hloubky, jak jde břicho, se opřít o zeď, tak se celá tahle ta část opírá do té stěny a můžeme zkusit předkopnout. Vlastně to tříslo, vždycky ty nožky, nebo obě ty třísla jdou do hloubky, opírají se dozadu. Paráda. Bezva. Tak jo. Takže pojďme se pomaličku odloupnout od té zdi. Puška. No a teď ten stejný pocit si necháme pro ten stoj takhle volně. Jo, ale krásně jste se všechny narovnali. Krásně se nám otevřely ty ramena. Takže pojďte teď se zabořit do té podložky a zkusme si představit, že ta stěna je za náma pořád. Pojďme dát ruce nahoru, jako když mám mezi dlaněma balón a jenom zlehka půjdu s tím balónem do podřepu, jako bych ho chtěla dát na zem, pojďte to i zkusit. A pomaličku zvedám nahoru. A zase půjdu dolů a nejdřív ho mám pořád nad hlavou, níž a níž a níž a pak pomalinku ho spouštím a pokládám na zem. A zase zvedám nahoru. Skvěle. Nádech. A pomaličku spouštím. Klesám, klesám, klesám. Pak rukama klesám dolů, pokládám hlavu na zem. Pojďme nahoru. A ještě jednou dolů. A polož na zem. A vytáhni se nahoru. Tak a teď si představíme, pustíme ruce, že tady mám tečku, že tady mám násadu od koštěte a pokrčím trošku nohy a půjdu do předklonu, do rovného předklonu. No, tady mám pořád tu násadu, anebo si tam klidně dám prsty a tlačím do těch kostí, takže mi to vystrčí zadek dozadu, prodloužím se za tou kostrčí a vyjedu za hlavou do
do dálky. A teď ohnout ta záda, jako by jsme se ohnuli jako utěrka, kterou v půlce přeložím a pověsím na šňůru. Vyvěsím záda. Položím konečky prstů na zem a s nádechem se očima podívám před sebe, třeba metr. A s výdechem zase položím dlaně na zem, hluboký předklon. S nádechem se opřu o konečky prstů a podívám se kousek před sebe. Se říká rovný předklon a s výdechem položím dlaně na zem, hluboký předklon. Pojďte ještě jednou dlouhý, rovný záda a s výdechem hluboký předklon. Pojďme vyrolovat nahoru, obratel po obratli. Zase využiju ty chodidla, odtlačím se chodidlama od země a vyroluju nahoru. Nadechnu a vydechnu. Pojďme ještě jeden nádech. Nad hlavou propletu prsty, otočím dlaně ke stropu a chodidlama propadám se a odtlačuju zem od sebe, od svého středu a od svého středu směrem nahoru za rukama odtlačuju strop. Takže tady někde mám střed a já se odtlačuju těma dvěma směry. Pojďte teď ohnout ruce takto, těma hřbetama nahoru, spojíme dlaně, propleteme prsty a necháme ukazováčky mířit nahoru. Tak. Uvolním ramena, kouknu zleva doprava, jestli mám volnou hlavu, kouknu dolů nahoru a tu hlavu zadím a tak takový zacouvám. A pojďte se uklonit na jednu stranu, vrátím na druhou. Ukloním na jednu stranu, bezva, vrátím na druhou. A představ si, že máš tu zeď za sebou, že se opíráš těma chodidlama do země. Skvěle, pojďte ještě jednou na jednu, na druhou stranu. Tak. A teď se těma rukama skloníme dolů, jako kdyby jsme chtěli skočit šipku. Takže budu mít představu toho, ty násady od koštěte, předkloním se, klidně pokrčím trošku nožky kolenou a těma rukama mířím dolů do země. Ty ruce uvolním hlavu, uvolním ramena, vytřepu a obratel po obratli se znova narovnávám. Nadechnu a s výdechem klesají ruce před tělem na kolena a protáhnu si záda, že vyšpulím, protáhnu páteř a s výdechem zakulatím. A s nádechem prodloužím záda za hlavou, za kostrčí a s výdechem, jako když tady mám balón, o který se opřu. Nádech, prodloužím záda a pak mi do břicha zajede balón a já se na něj položím. A ještě jednou dlouhý záda. A výdech. Tak, a pojďte pomaličku do předklonu, pokrčím nožky, posadím se na podložku. A dneska si dáme na závěr za odměnu masáž nožiček, takže si pojďte slíknout ponožku jednu. Namasírujeme si nožky. Něčím voňavým dám vám do dlaně, ať si hezky zjemníme nožky. Takže namastěte si jednu nožku. Můžete si ji přehodit takhle třeba přes nohu, nebo prostě tak, jak vám to bude příjemný. Takže pojďte ji celou tím krémem namazat. No a pak můžeme jakýmkoliv způsobem hladit, masírovat tu nožku od prstíků, kdy ty jednotlivými prsty vememe
do té druhé dlaně nebo mezi prsty a povytáhneme je od kořene až po to bříško. Vezmeme každý ten prstík je ze předu, ze zadu i z boku, ze všech stran, aby byl hezky opečovaný ze všech pohledů. Tak někdy ty prstíky mají pocit, no máme pocit, že nám zarůstají do té nohy. Je pojďme povytáhnout. A teď si, když máme pravou nohu, tak levou rukou, by nám to mělo, i když jsme namazaný, pojďte protáhnout prsty ruky až vlastně těm prohlubním mezi prsty. Možná to bude nejdřív bolavý, nebo si tu nohu dejte nějak, jak potřebujete, abyste se k ní dostali. Takže takhle nějak bychom tam měli být zajetý. Tak, teď tu nohu, v podstatě ty kloubíky vezmu do té dlaně a zakroužím tou nožkou. Zakroužím těma prstíkami. Na jednu stranu, na druhou stranu. Tím, jak tam máme vložený ty prsty, tak se roztáhnou ty prostory mezi těma prstama na noze a zároveň my tlačíme do těch údolíček, kde končí body těch různých orgánů. Tak a teď zkuste ty prsty povytáhnout a zase je tam zastrčit a povytáhnout. A znova zastrčit a vytáhnout. Tak, vezla. A pojďte promazat, projet palcema celý zbylý chodidlo. Všímejte si, kde vás to třeba bolí, nebo kde to nemáte citlivý, kde musíte třeba přitlačit. Dojete až k patě. Můžete promasírovat patu tady tím kloubem palce. A nebo prstama z druhé strany. Zkuste. Celý prostor té paty prohníst, ať změkne. Tak, uhlaďte se nárt. Tak, já si vezmu ponožku. Nenaťapala, takže tu jednu nožku už si můžeme zabalit. Obejdu vás s druhou várkou. A namažeme si druhou nožku. To vzdychá náš. Takže zase pojďte hlavně namazat ty prsty, ať se nám tam příjemně klouzne. Ale vyživte, promasírujte, nebo masírujte ten krém do celého chodidla. Tak a zkuste vklouznout mezi prsty svých nohou, zahejbat, zakroužit. Jako když mezi prsty dáváte takovou tu pěnovou potvůrku, když si chcete lakovat nehty. Tak to je něco podobného. Může to ze začátku bolet, může to být ze začátku nepříjemný, ale zkuste fakt dojet až dolů k těm kořenům těch prstů, nebejt u těch horních těch hlaviček, ale zkuste dojet až dolů a oni vlastně, když se potkají tady ty důlečky, jako když to uděláte na ruce, tak je to příjemnější, než když zůstanete tady, protože tady je to takový tlustý, ale dole, že se dostanete do té prohlubně. Takže zkuste to tam nacpat. Když se to jednou podaří, tak už to bude dobrý. A nebo si aspoň tam takhle teda prostrkávejte prsty, pokud vám to nejde. A dělejte si tam místo na příště. No.
Takže to třeba může i značit, že ty prstíky jsou nějak příliš u sebe a že by bylo záhodno tam dělat víc prostoru. Je to tím, jak nosíme úzké boty a to chodidlo prostě je celý mrsknutý a nemá dostatek prostoru. A můžeme zkusit vyjet těma prstama, anebo si třeba promasírovat ty prsty jeden po druhým nějakým jiným způsobem, jako když je vytahujeme, prodlužujeme. Zkuste pohladit, pomasírovat mezi palcem a ukazováčkem ze všech stran, ze předu, ze zadu i zleva, zprava, jako takový vojáčky nebo pidi mužíky. Tak. No a pak si pohlaďte, pomasírujte palcema ty měkký bříška pod prstama, hejte po chodidle dolů. Určitě vám noha bude vděčná za tu péči, za to pohlazení. Promasírujeme i patu. Klidně si nějak jako pomačkejte nebo poplácejte, co cítíte. Jestli třeba máte patu tvrdou, tak ji zkuste nějak rozválcovat, měkčit, právě i tím třeba poklepáváním. Pohladíme nár, vezmeme si fusekličku, tak, jestli vám zbylo něco, jak to můžete vetřít do těla. A pojďte si lehnout na záda. A tak, jak jsme začali, budeme už v podstatě odpočívat. Tak skončíme. Takže teď ležíme na zádech a představte si,